Tady by si někdo přál sluníčko a šťastnou rodinu. To je krásný. To je přesně ono. Děti. Víte vy co? Když si tu knížku pořádně prohlídnete a zjistíte, jak to funguje, že když někomu uděláte radost, tak ten někdo pozná, co to je a tu radost pak může poslat někam dál, tak za chvíli budou mít tu radost úplně všichni. Přesně tak. A to by pak bylo na světě strašně krásně, ne? Tak šiřte radost. A pokračujte v knížce radosti a nebo ji alespoň začněte dělat. A co my? A my? No my taky jdeme šířit. To také jdeme šířit. Po širém světě, ať světýlko prosvítí. Umění dávat u dospělých, u dětí. Ať se pohádkou pak stane život na zemi, kdy světýlkem radosti tvou štědrost ocení. Krůček po krůčku dávejme radost svou. Ať všichni lidé v moudrosti vyrostou. Ať se pohádkou pak stane život na zemi, kde světýlkem radosti tvou štědrost ocení. Ať se pohádkou pak stane život na zemi, kde světýlkem radosti tvou štědrost ocení. Tak zastav se, človíčku, na srdce polož svou dlaň. Pozvedni zrak, pohlédni v nebeskou báň. Vždyť můžeme společně z pokladů našich mít. A když lásky máš dost, můžeš poslat jí dál. Ať se pohádkou pak stane život na zemi, kde světýlkem radosti tvou štědrost ocení. Kde světýlkem radosti tvou štědrost ocení. A to je konec. A teď jdeme všichni tu radost šířit. Tak pojďte.